velmi vzdělaný, ale i neobyčejně manuálně zručný. Takový byl Josef Zvěřina. Teolog, historik umění, filozof a vysokoškolský pedagog, kterému i přes věznění v nacistických a komunistických celách nechyběl humor, laskavost a víra. A tím se zapsal do srdcí mnohých lidí, kteří se s ním setkali. Na Josefa Zvěřinu vzpomínám vždycky s velkým respektem a s velkou radostí. Připomeňme si jej v pořadu Za obzorem, jehož premiéru můžete sledovat v úterý ve 2 hodiny popolední na Noém.